zdravím, vítejte u mého dalšího videa a dneska jsme tu na výrobu mé Facebook page, facebookové stránky, kde mi můžete pokládat otázky, jak bych to řekl, psát se mnou a jestli to bude možná potřeba, tak já už jsem najel na vytvořit stránku a teď jsem si tady našel umělec blablabla. Já jsem si tady umělec, jméno, název, takže my jsme Capin TV, nebo já jsem Capin TV, nevím, já jsem tady samý. Tak klikneme, to si ty načítá, nebojte se, jako bude, tak ještě jednou začneme. Musíme počkat, protože já mám velmi pomalý, ne jako velmi, ale já mám jako trošku pomalíčký internet. Dělej! Tak čekáme, jen tak jako z legrace, protože už mě to fakt sere. Ještě jedno. Takhle. A my tam teď tukrát bavič. A dáme tam Capin TV. Dáme začít. Kluci písek. Kruci, písek, mini, hergot, dopr, kvančík, mě už to začíná, už to přestává bavit. Takže já to dělám takhle, než se mi to zase načte, já budu muset to stopnout, takže zatím. Dobře lidi, takže nakonec jsem přišel na to, proč se mi to nešlo spustit. To protože Capin TV už prý bylo obsazeno s uvozovkami. Takže jsem tam dal jenom Capin. Po stránce to se mi říká, že to přeskočím. Pofivový obvazek. Už to můžeme dát rovnou, ne? Tak to přeskočíme, co tam dáme až potom. Tam. Další. Věk. Já bych to dal tak od 13 tak vše. Zájmy, technologie, nevím, co tady dáme třeba. Nevím. A tam technologie, počítače. A víte co? A přeskočit tam. Tam to radši přeskočit. A we have completed. To se mi líbí, protože se mi to líbí. Přeskočíme. Kluci písek, když zapínám recording, tak se mi to seká. Mi to stopne, zatím, kruci je. Dobře lidi, tak jsem zase zpátky, konečně se mi to podařilo a tady máme úplně informace o stránce. Takže blablabla, toto dáme, nemám telefon, web dám potom, e-mail a tím zruším. Adresa.
žádná ulice. Aktualizovat. Hotovo. Po filovku, tak počkejte, my si zatím vezmeme tu svoji, takže zatím čus. Dobře lidičky, ale vážně, konečně se mi to podařilo. Mi tam dát nějakou profilovou fotku, tak jsem se rozhodl tam dát sebe, no. I když ty brýle jako... Tak. Otočíme 5 minutek. O 6 minutek. My si ještě dneska úvodní vybrat z fotek. A já mrsknem tam tuhle. Tak, prozatím si tam necháme tuhletu. Prozatím, pozor. Prozatím. To normálně nedělejte, nebo mám jenom pásku. Takže my už jsme, myslím, že dosáhněte dalšího milníku. 100 označení, to se mi líbí. Tak. No, takže mezi tím já si přepnu kameru, já si to teďkom vypnu, potom to sestřelám do sebe, protože si teď jdeme vytvářet web. Ano, bude to přes nějakou tu stránku, takže zatím, čaues. A few moments later. Dobrá lidi, jsme zpátky. Tentokrát tady máme, jsem říkal, že to uděláme přes webnot. Můžeme se přidat do toho. Ještě bych vám chtěl říct, že je to super stránka, ve které se super vytvoříte. Super. Takže název webu. Jak jinak. E-mail. Ano, e-mail. Jaký? Vytvoří nám web nyní, protože nyní je to nyní. Už je to. A budou to osobní štvanky. Vložit osobní. A jakou si tam dáme? Dáme si tam tady tohle. A je také krásná, víte. Ulice. Tam, toto tady potom dám nějakou tu blbovinku, aby se to nevidělo. Takže já to tady zatím dopíšu. Obec. Tak. Tak, hotovo. Pojď. Tak. Hotovo. A už jsme na admin, prostě to teď ověříme, napíšeme. Klik. Jsme tam. A Stašo vybere barvy. Super. Soupravíme jak. Ahoj, toto je oficiální stránka mého YouTube kanálu Capin TV.
toto je oficiální stránka mého YouTube kanálu Capin. Název se to jmenuje. Tak to dáme. Ahoj, toto je oficiální stránka mého YouTube kanálu Capin TV, ve kterém najdete LP a GP. Speciální a td. A dáme uložit. A kdyby jste to chtěli jako publikovat, že už to tam bude, tak dáte prostě tady, to dáte prostě pryč a zase napíšete tak a už vidíte tu, ano, ahoj, to je strkovou. A vidíte, a tady to tak budete nalézt. Jo. Jo. Ak. Ne, to nechce. Úvod o nás. Takže a já to teď upravovat nebudu vlastně. Co bych to upravoval? Tohle si nechám pro sebe. Takže my přijdeme zase na úvod. A očekávajte, že to bude i různě přeplněné. Takže lidičky, já se s váma pro dnešek rozloučím. Toto byl takový no, rododendron. Jaká skakenská píta, kurva rododendron. Takže lidi, já se s váma pro dnešek budu muset rozloučit. Teď je, já vám to ukážu. Skoro 1 hodina ráno. A já už bych se chtěl jít vyspat. Co znamená, že já se pro dnešek s váma rozloučím. Uvidíme se při dalším díle, třeba s informačkami a různě. A čaues!